Vítejte zpátky u dalšího hodně zajímavého duelu, protože Dark Tigers se utkají s Inside Games. No a co se budeme, Dark Tigers pro mě byl tým, který vlastně upgradenul od té zimní ligy, kde vypadal fakt na šláple. Je to další roster, který spolu zůstal fakt dlouho. Je pravda, že pořád jsou tam teď takový jako v uvozovkách dvě změny. S tím, že Jacob, který zatím nemůže hrát do příštího týdne, tak byl podle mě hodně klíčový hráč pro svůj tým. A takže tým se musí sehrávat nejen s Omonem na midlane, ale i se Zeusákem na ty první duely. A Inside Games na druhé straně vypadají strašně na šláple, strašně nadupaně. A když jsem se bavil s hráčima, tak se považují něco kolem té top trojky, protože čemu se divit? Málem porazili ESUBu, našli Scalp na Sinners, což jsou fakt dva asi nejlepší týmy, který tady máme, nebo divil bych se, pokud by někdo měl v tom rankingu jinak než Sinners ESUBa na prvních dvou místech, a nebo drtivá většina, to tak alespoň má. A taky se těším na ten duel dvou importů v jungli, Pocock a samozřejmě Cybonox, strašný hvězdy naší už teďka domácí scény. Jak to vidíš ty? No, tohle duel, který, jakože IG ten start byl opravdu úžasný pro ně, i přesto, že je to skoro 1-1, tak na úvodu říkal, že to je takový to 1-1 skóre, který vzhledem k tomu, že IG hráli proti těm dvěma papírově nejsilnějším týmům, tak je to trošku lepší 1-1 skóre, než třeba 1-1 skóre jiných týmů. Takže pro IG určitě velký očekávání na základě těch prvních dvou her. Pokud zvládli Sinners a byli kousek o toho, aby porazili ESUBu, tak by měli zvládnout každý další tým, co jim stojí v cestě, ale proti DTG to určitě nebudou mít lehký, protože to byla sestava z velké části Absolute Legends z Wintersplitu, teďka jsou tam jenom tři hráči z pěti z AL, přišel tam v podstatě upgrade na midlane a Felio Sul. Už jenom kvůli tomu, že tu Lulu můžeš flexovat s Olafem na spoustu linek a Kai'Sa mi přijde trošku jako bait, protože s Thrashem se hraje hlavně Aphelios. A Kai'Sa není úplně nejlepším hrdinou do Aphelia, ale Mazur to je takový, jak to říct, to hraje. Já bych řekl, že on má Champion Ocean, ale tam je ten druhý problém, že si vůbec Mazur půjde pro normálního marksmana, jestli náhodou nevytáhne za další Soraku nebo něco takhle zajímavého. Stejně jako Seraphine, takže Mazur má trošku smolu, ruce pryč od tady těchto piků, který jsou silný, ale fakt následují Renekton, tentokrát v kombinaci ne s Taliou, ale společně s Nidalí, takže určitě opět silná dvojka, kterou my budeme sledovat. Top jungle duo, a to je ten trash, takže s tím marksman pickem si ještě dávají IG na čas a asi není čemu se divit, když má Mazur takový champion oceán, tak teďka nevíš, co vybanovat, jako zabaneš Aphelia klidně, což je asi docela takový logický tah, ale pak může přijít teď už nějaký mage, nebo já nevím, ještě něco šílenějšího, protože Mazur ten určitě to má za sebe hodně. Zaya tam je. Tam je ještě spoustu šampionů, anebo Senna, která Senna je podle mě taky takový docela supportící čempion a s tím, jak se momentálně hraje, s tím Ragebladem, Rapidem a Kraken Slayerem, kdy jako sorry, ale ono to má fakt milion attack speed, ale oni to hrajou všichni a je to fakt strašně broken. Výborný bunny, teď přichází od Inside Games na top lane, kde samozřejmě tomu Renektonovi budeš chtít dát co nejvíc možností a teď bych teda očekával buď nějaký flex pick a já vím, že se tam o tom bavili, o nějaký Yumi nebo něčem takovým, ale asi bych se nejmíň divil té Seně. Myslím si, že Sena by tady byla dost dobrým pickem. Tak uvidíme, anebo nějaký flex pick, zatím to vypadá, že tam Mazur hodně proklikává Ezreala. Ale Kai'Sa je dobrá do Ezreala, protože si víceméně může v píličku tak jako scalovat na bot lane a bude teda ten gameplán jasný. Major D tady ponechá Mazura na botu úplně samotného a půjde roamovat, protože Thresh sice může nacházet nějaký kill na lince, ale taky se počítá s tím, že tam k tomu bude dost patřičně silný marksman, což samozřejmě Ezreal úplně není, a na tu laning fázi, takže tady Inside Games dávají jasně najevo, kde chtějí hrát a že to bude ta topside. Další pick od DTG, už taková klasička, Olaf společně s Volibearem, Evok a Cybonox půjdou hrát tyhle dva své hodně oblíbený picky. A už nám chybí jenom mid lane, kde se třeba nabízí pro Omona. Tam nějaký nabízí bezpečný blind pick. Omon, nevím, není úplně vážný, jak se hrát control mage'u. Vím, že hrát Rez, pamatuju, tak v jeho zásobě jsou spíš právě takový ty agresivnější picky, ať už jsou to nějací asasíni nebo tak. A teďka nám to potvrzuje, protože blind pick, stejně jako včera jsme tady měli blind pick na LeBlanc, tak se to
opakuje. Jsem zvědavý, co právě Defog vymyslí, protože jestli se nepletu, tak to byl to zrovna Defog do Blind Picku, ale Blanka, teďka nechci kecat, ale vím, že jsme včera tady měli Blind Pick LB, které třeba k Snapy nebyl úplně fanouškem, protože to určitě otevírá hodně odpovědí a možností, že LeBlanc většinou vydáme jako právě ten counterpick. Galio, to si myslím, že bude fungovat úplně v pohodě, jak může jít mezi do toho Magic Resistu, je tam ten shield a do toho může podpořit tu, ten tandem, top jungle, Pocok a Emperor, kteří budou chtít tlačit na toho Volibera, ne že to budou mít nejjednodušší, protože to není takový, že bychom se řekli, OK, IG mají určitě silnější top jungle mid trojku, protože na druhé straně tam Voliber, Olaf, LeBlanc. Tíhle šampioni jsou víc než schopní si měřit cíle s těmi na těch protějších linkách, na těch protějších rolích, takže to jsem hodně zvědavý, jak se to vyvine, protože Emperor a Pocek podle mě nemají to úplně jednoduchý, ten snowball skrz top lane, protože Volibear, ten zvládne uhrát Renekton a Olaf je strašidelný jungler v early game a do toho je tam LeBlanc, která nebude mít úplně nejlepší matchup, ale zase může do této úplně nejnouče roamovat a taky se tam podívat. BTG jdou pro takovej prostě, já už tomu říkám Cybonox playstyle, a to znamená, to že dej se vším in. Jakože DTG, ty nemají vůbec kompozice, se kterou můžou kajtit, oni prostě skočí dopředu, Vaporet tam skočí se sem Killer Instinctem a půjdou prostě co nejdál, co nejvíc to půjde, budou ignorovat jakoukoliv frontlinku, prostě přes ní přeběhnou, zabijou backline, tam je ale ten Ezreal, který se s tímhle s tím může docela dobře vypořádat, je tam Nidalee, která taky může samozřejmě poukovat, může trochu healovat, rád bych tady viděl Moonstone na Nidalee. Jo, já jsem ale taky. Je to Pocok. A ten tam většinou jde pro ten Harvester a pro co nejvíc poškození. A já mu to asi nemám. On měl fakt dobrou Nidalee. Jo, jako, já mu taky nemám. Musím je super, ale jako když už jít pro ten Harvester, tak ten jungler musí smurfit, musí dát dobře. Když prostě hraješ Nidalee nic moc, tak prostě postav ten Moonstone a budeš v pohodě, ale pokud to fakt jako cítíš, že tam budeš smurfit, protože jako co si budeme, ty spíry s tím Night Harvestem fakt štípají, takže když trefíš 2-3 dobrý spíry, tak to může být výborný začátek pro úspěšný teamfight. Toto ještě ten Ezreal, takže ten poke by tam byl pro Inside Games a hlavně budeme sledovat Major Dio, protože Ezreal byl jasně piknutý jako weak side, který bude hrát opatrně do té Kaizen a Utiláti, určitě v té 2-2 mají o dost víc nabídnout, ale naopak ten Ezreal může právě dovolit Major Dio hodně roamovat. Včera jsme mohli vidět, že Major, že hrneček se nám trošku rozbil párkrát, bylo tam hodně zbytečných smrtí od něj, takže jsem zvědavý, jak se dneska bude Ondra prezentovat, aby se dával trošku bacha na tyhle zbyteční smrti, ale to je to, co někdy přichází s tím agresivním support playstylem, když vyvoláváš hodně potyček a chceš pořád něco vymýšlet, tak budeš často umírat, pak je otázka, ale jaký je ten poměr, kolikrát to pokazíš a kolikrát ti to vyjde, to je samozřejmě vždycky důležitý a my tedy jdeme na Rift, druhý zápas, super neděle, Hitpoint Masters, Inside Games, nastoupí s takovou trošku upgradenutou sestavou a na druhé straně DTG, nějací bývalí členové Absolute Legends, Zeusák musí subovat a Omon, který je takový ten zase jeden z těch našich mladších midlane talentů, který já vždycky rád sleduju, podobně jako Deflock. No, je to takovej duel o tom, kdo bude hrát víc proaktivně a kdo dřív vysnowballí. Na tom se asi zhodneme, že prostě oba týmy potřebují získat nějaký lead a já se tě zeptám na takovou, spíš takovou, takový tvůj tip. Myslíš, že tahle hra bude fakt v režii toho, kdo vysnowballí, nebo se to zvrtne a budeme tady mít 40-minutovou řežbu? Já bych řekl, že budeme mít řežbu. Já taky. Já si myslím, že to je masakra. Já taky. Já už to vidím tak, že někdo vysnowballí nějakou linku, na té druhé se to zvrtne a pak se to celý otočí třeba 15krát za celou hru. To je taková klasika. Mazur by si měl dát bacha, protože Zeusák, Vapore, Cybonox míří na přátelské jungle, začnou na blue buffu, otázka, jestli tohle Mazur spatří. Že ta Varda, která je tam položená, sledujte tu Vardu od Inside Games, ona nespatřila DTG, protože oni šli podél té zdi velmi chytře. Nevím, jestli ten Mazur spatřil, on tam vyhodil Mystic Shot, ale ten nenašel žádný target. Dál nám obsahuje, že krásně ukazují, že DTG nenápadně, ale jde vidět, že Pocok nejspíš tuší, protože on jde na nepřátelský blue buff, bude ale spatřen. No, Pocok je teda spatřený, ale Cybonox začíná opět s takým tím splitem mapy, který už jsme viděli v předchozí hře a
Jestli to dneska bude nějaký trend, tak to bude hodně zajímavý nasledování. Já se mu nedivím, ty více nechceš hrát do Kaisi s Nautilem, když je tam Ezreal. To máš úplně free linku, stačí jenom pojistit, to je Kaisa nějaký scaling. A proto, aby mohla sílit a třeba to i někdy vyjde, odkytíš Majora, odkytíš Mazura. Naopak Pocok, to je úplně jasný, nedělí Renekton taky, ten gameplan je úplně, nechci říct předvídatelný, ale je prostě vidět, kolem čeho ti hráči chtějí hrát, že si musí nastavit tu strong side a weak side. Taká dobrý taun, to defloka, výborný trade proti Omonovi. Je teda Saibonox. Není vůbec nejlíp, ale level 2. Saibonox přichází, kde je Pocok, ten sám fightí s Ivokem a na tom Grompovi, takže tady Pocok přijít úplně nemůže. No ale dobrý trade přišel od Defloka. Tam na top lane ještě otázka je, jak Emperor pracuje s tou vlnou, protože pokud se takhle rozdílí mapa, tak právě jsem se trošku bál o Ivoka, který je, pak může být pořádně vykempenej a může ztratit hodně minionů. Nakonec se vypadá, že Emperor začíná pushovat, klidně by tohle mohl být setup na dive, protože pořád Cybernox nebude nikde poblíž, ale Dredgeline byla hodně agresivní, řekl bych, že Zousák možná bude ještě rád, když se přitáhl jenom na toho miniona. Každopádně na top lane zatím jsme nemohli vidět víc agrese od té dvojky. Pocok a Emperor. No, na tenhle bait jsem ho nenechal nachytat, tam Deflok skočil právě k Pocokovi, tam přišel nějaký heal, spoustu poškození právě od Nidalee a řekl bych, že by tam padlo rozhodně kill na Omonovi, kdyby se nechal takhle nabejtit. No, ale Omon tohle se výborně přečetl, teď si půjde pro tempo teleport. Ale Deflok portí taky zpátky na midlane, takže Dark Seely nakoupený pro oba midlanery, akorát Deflok má tu výhodu, že si koupil Control Wardu, to ty určitě rád vidíš. Mm-hmm. No a trady na top lane ty jdou teď rozhodně pro Emperora. A Ivo kde ještě dopředu, pošle tady jeden Grasp proc s tím bonusovým poškozením a ta vlna se mu víceméně zapušuje směrem pod jeho věž. Emperor si může víceméně rozhodnout, co dál bude dělat. A jestli třeba půjde pro svůj recall, nebo bude jenom dál tlačit. Opět sledujeme midlane, Diomon teďka ty trady zvládá, takový pade napade, no ale Deflok s jeho gálem, když tam přijde Aftershock, tak je taky úplně v pohodě. Ale dáme zase challenge, kdo umře jako první, protože Pocok přichází na bot lane, uvidíme, jestli Saibonox zruší ten svůj recall, ale bacha, Pocok, já nevím, jestli to zkoušel, tam nebyla vize, ale tohle vypadalo hodně dobře. Od Pocoka na flashování, od Defloka, tohle first blood, Deflok hraje výborně, a sleduj Zeusáka, Zeusáku. Počkej, ten tady bude možná i Vapode. Odkyt, Inside Games jdou dál, Vapode ví, co se vlastně bude dít. No a tohle je výborná práce, Inside Games ti tady úplně přejíždí své soupeře, my jsme ale řekli, když to začne snowballit, tak na druhé straně se to dost možná začne zvrtávat, takže vidíme ty Bruiser, trady na top lane, ale výborná práce od Inside Games a pokud tihle si hráči o sobě řekli, že jsou top 3 týmem, tak tady nám to zatím v té early game hodně dokazujou. Koukneme se na replay a sleduj tohle, tady Pocok, on to nemohl vědět, kde se nachází Saibonox, takže tam hodil na Blind Spearu, ale teď Deflow. Přijde krásný flash tam. Pojeb se midlane, tam přišel Pink. A sleduj Zeusáka teďka. Zeusák. OK. A to bylo jasný, jako tady měli moc dobře DTG vědět, že s takhle málo životama tam přijde dive a ani nějaký teleport by je nemohl vykoupit, protože ani ty teleporty nebyly připravený. A jak to, že mají DTG takže, draka? OK, DTGčka vzali draka, to jsem taky zvedal, protože jsou pozadu 1500 goldů. Ale nejspíš Inside Games zůstali moc dlouho a než zvládli zapušovat, než zvládli dát ten reset, tak DTG byli dřív na mapě a přestože toho ztratil na té botlane fakt hodně, něco si týče těch killů, co odevzdali, tak aspoň našli tuhle skulinku, to získáte neutrální objektiv, ale pořád to nebude nic příjemného. Aspoň na farmu se drží, nebo dokonce ho podeje trošku napřed, ale měli by se dávat pozor, protože tohle bylo pro IG, co si budeme, odevzdaný docela na stříbrným podnose. No, to fakt bylo mimo vizi. Tak to bylo ale výborný od Pocoka, jako fakt skvělý čtení hry, on asi tušil, že tam Saibonox bude, ale i tak, tohle bylo cool. Teďka se vrátíme zpátky na top lane, oba topaři mají level 6, viděl, jak se začíná recallovat. OK, tak ne. Skoro. Ale mohlo Zpřádali jsme tady teorie, ale vyšlo to, to je hlavní.
o tom, má 1-0-1 o 300 IQ Pocokovi, jak je to nejlepší hráč na planetě, ale na to plain. Jdeme fightit na opačné straně mapy, Emperor má svůj flash, sleduj, kde je Pocok, ten je docela blízko, Emperor nakonec flashuje dolů a přichází tam pok. Pingy, tam je Heroes Entrance a je tady i Pocok, takže spálený flash z Emperora. Dobrá práce a teďka Sabonou říct se mi tohle se může zopakovat, ale i Inside Games na tohle se měli odpověď. Byla tam ta reakce, možná něco pomalejší a opravdu je můžeme držet jenom ten spálený flash, ale pořád nepadlo z toho kill, nic se tam nezvrtnulo, takže skvělá práce od obou týmu. No a teď Inside Games získají ještě Pryo na botlane, tady se to trochu zapušuje a IG půjdou pro recall. Teď je spíš mají otázku, jestli se půjde fightit sepat pro Heralda, protože Pocok přichází na top lane, flashuje dopředu na Ivox, na Ivoka, ale je tady další kill. Pocok 2-0-1 se svojí Nidalee úplně demoluje svoje soupeře a hele, se nám odešli všichni, ty vězní džungléři pryč. Tak sorry, ale Pocok, ten tady zatím kohokoliv úplně maže na chleba. No, to teda Pocok, krásná hra opět hodně. 2-0-1 a už je samozřejmě na cestě k tomu oblíbenému útemu Night Harvestru. A když Moonstone a stavka jsou samozřejmě jakoliv OP kombinace a ta gold efficiency je tam neskutečná, tak tentokrát, nebo Pocok si volí opět ten agresivní build, ten build, kdy hraješ hodně na sebe. Zkrátka neřešíš, koho můžeš buffovat nebo healovat, ale pouštíš se pořádně deep a že ten bonusový damage z těch spírů skrz ten Night Harvest určitě půjde znát. A i Deflock, jde vidět, že ten Galiov blind pick, teda Galiov counter pick do té LeBlanc, tak vychází úplně v pohodě. Jsou tam merkurky. Onovi se nepodařilo najít žádnou výhodu, správná itemizace do těch merkurek. A naopak jsou to Inside Games, kteří ten snowball, tak my jsme, nebo ty jsi to hlavně říkal, že ten tým, co na snowballí líp a dřív a úspěšně, tak na tom tak dost možná zvládne vyhrát, tak zatím to vypadá, že jsou IG ti úspěšnější a tady opět vidíme ten gank na top lane setupnutý od Emperora a to je ončo. To je ončo, proč my chceme vidět Renektona s pickem, jako je Nidalee, jako je Talia, jako je Elise, point and click stun, přiletí spear, když ten spear netrefíš, tak nemáš ruce, ale ten spear bys měl trefit, když je ten cíl zastunovaný, to se přesně po celkově daří a bere kill, úplně zadáčo. Jo, a my jdeme dál fightit, hele, tady tohle je odkycený Major D, přichází Heroes Entrance, Major D pořád žije, ale tady je Killer Instinct, nevím jestli, ale to je úplně to, co chtěl Vapore udělat, ale nakonec se z toho zvládá chain. Dostat, netrefený chain, pokok utíká, ale tohle je jeden za jednoho. A je potřeba, aby Omon našel ten další kill, kolik má Pocok životu, on to přežije, další netrefený chain a Pocok zvládá utíct tenhle z té situace, jeden za jedno a já už jsem tak jako přemýšlel, jestli Vapore skočí dopředu, zabije samozřejmě Majora, ale jestli to Mazur nezvládne vytradit, tam byl ještě Zeusa, který používal své účko, proto další aby se tak nestalo, další gank na bot a ale tohle je výborný zužitkování toho Renektona, konečně, my to tady můžeme vidět, to... Škoda. Tohle už nebyl zastonovaný Volibear, takže to, že netrefíš ten spír, tak je víceméně v pohodě, protože zase tady, krom toho, že ty říkáš, že když netrefíš spír na hráče, co je ve snu, tak nemáš ruce, no, ale byl potom třeba Sven, který zase na Nidalee má takový názor, že když tě trefí tím spírem a ty ho vidíš, tak nemáš ruce ty. Že jakoby Nidalee je fakt skoro je nemožný trefit ten stun, pokud nemáš stun a pokud to prostě nedokážeš sidestepnout, tak že je to prostě špatný pick. Tak tohle z toho on byl velkým takovým prosazovatelem ještě v dobách, když byl v G2 eSports spolu s Trickem. No a DTG, ty si jdou pro dalšího draka. Tím, že teda Inside Games volí ten sweep do top side, takže tam ještě přijde baráž. No ale... Polechta. To je jedno. Major D tady vytahuje lanternou Pocoka, Vabode, problémy. Krásný naflashování od Majora, trefená Dead Sentence a tohle. Je mrtvej Vapode. Pocok, který traduje aspoň další skillů a půjdou teď pro Heralda, takže o něco lepší bych si dovolil říct pro Inside Games, i když teda to už byl druhý drak, ale pořád přijde Herald na pláty, přišel tam k tomu kill, jsou strašně blízko k First Break Goldům, tam teďka prostě Mazur ještě zatlačí s Majorem na tu věž, tam budou dva plátky, přijde tam Herald, First Break Goldy padnou,
A Ezreal na tom strašně dobře. To se bavili o tom, že Kai'Sa je prostě v klidu, ale to, jak zatím Inside Games hrajou na mapě. A já fakt nevím, čím to je, jestli fakt ten Major D s Pocokem mají tak kolik zkušeností, oni mají. A on to vyžral. Ne, nevyžral, dobrý. Už to tak vypadalo. Kolik zkušeností. A Inside Games nevypadají prostě jako nově složený tým. Mně přijde, že to, co fakt dělá Major s Pocokem a jak si callujou tu hru, tak je strašně clean a mně fakt přijde, že Inside Games spolu hrajou přes půl roku. Jo, IG, opravdu do tohohle splitu. Coinmasters Spring 2021, vypadá to, že přišli připravení, víc než to. Ať už tomu to dokazuje, ten Scalp Sinners, vyrovnaná hra proti SUB a teďka hra, která je na velmi dobré cestě, aby získali IG tu druhou výhru, ten další bodík v tabulce. No a asi když se podívám na DTG, tak to hlavní, co mě tam chybí a proč my jsme to samozřejmě pořád umílali během zimního splitu, ale pokud jste náhodou nesledovali zimní point split, tak Ivok a Cybonox byla vždycky ta dvojka, která bylo jedni z nejvíc proaktivních hráčů a ať už během té lane phase, tak hlavně v teamfightech. Pak dělali neskutečný bordel. Ivok teďka musí utíkat se svým účkem, dokonce i flash a to je ten Pocok. On prostě jenom se objeví na bot lane, jenom prostě zamává čau Ivoku a on hnedka musí utíkat a flashovat pryč. Mazur v 1v1 se proti Omonovi musel spálit svůj exhaust, ale docela mu to vrátil. To rozhodně jo. Teď se dojme Zusáka, který přichází na top lane. Deflok nemá moc životů. Major se pouští do fightu, trefená Descendence a Ignite. Tohle by měl být mrtvej Deflok, ale ta Descendence byla opět výborná. Tohle jsou Inside Games. Opět zvládají otočit. Cybonox nemá svůj Ragnarok, takže Inside Games klidně můžou jít ještě chvíli chaseovat. Musí dávat ale bacha na Omona. A opět je to jeden za dva. Cokoliv DTG chtějí udělat, na to má Inside Games odpověď. Pocok si teď dokonce ještě odmítá šerovat gol s kýmkoliv jiným, prostě on si být tím carry hráčem a jde si tady pro dva pláty. Řekl bych, že klidně ten třetí v tom úplně Ivok nemá jak zastavit. Takže tři pláty pro Pocoka, ale tahle nejdalí se prostě zvrtla. A zvrtla se neskutečně a mě zajímá, jestli spíš není důležitý proti Pocokovi banovat jeho nejdalí, než jakýkoliv jiný bany. Protože on hraje fakt neskutečně dobře. Co asi opět, Pocok to smurfí, za tenhle pick za chvilku ještě klid na tu svou spodní stranu, pak se nejspíš vydá do báze, nákup, a pak přijde o dost silnější, ještě nebylo předtím. No to hraje Conqueror, že dá než ho stakne v nějakým dalším fightu, tak tohle nedalí bude fakt zlobit. Fiendish Codex, Night Harvester, do toho ještě ty CDR botky, což mě se osobně hodně líbí, oni dostali velký buffy, do kterých itemizoval i Mazur, že tam ještě haste navíc, takže opravdu ty staty a zkrátka ta gold efficiency těchto botiček se dost zvedla, takže pokud se náhodou třeba divíte, proč tady tyhle boty vídáme tak často ve hrách, tak je to z velké části kvůli tady tomuhle buffu a zároveň kdykoliv nějaký tam dostane buff, tak to trošku tak trkne ty hráče, jo hele, tady vlastně ten item a on je docela dobrý, protože CDR botky zároveň snižují cooldown na summonerech, což je určitě cená věc. Major D by se tady měl dát pozor na facecheck. Hodí lanternu. No tak nehodí, Zeusák ho stihne naflashovat, tohle je rychlej kill pro Dark Tigers. Pocok ale trefuje další spear, tady přichází teleport a je to tady zase odpověď od Inside Games, ti prostě nespí a i když DTG našli jeden odchyt, sorry, ale Inside Games zase našli odpověď, zase nenechali nic zadarmo a zase přejíždí Dark Tigers v jejich vlastní hře a já bych tuhle hru fakt hrát nechtěl. Ty zkušenosti znovu, co má Major D, jak hraje Pocok, to jsou tak výborní hráči. Ale to bude ještě odkryt na Cybonoxe. To by možná nemuselo stačit, i když, kolik je tam těch životů, tak to bude stačit, další kill. A Ivok ještě přichází, Pocok si flashne, ale Ivok by možná... Jako já chápu, že to chce, ale to je unlucky, že to tankuje nedalí, takže tady se bere shutdown, nakonec Omon a velká škoda, že to nenatankoval prostě Emperor DTG nebo dál. A DTG jdou dál, ještě Hero Sentence použitá, Emperor se healuje opravdu hodně, Inside Games opět zvládají zahrát tenhle ten play, který si opět vybrali Dark Tigers, Omon chtěl chaseovat spolu se svým topařem a prostě to nevyšlo. No ale problém je, že DTG nevychází spoustu věcí a Inside Games naopak ano. A tady
Já to jako nechci takhle jako pálit, ale zase je to Olaf, který Cybonoxovi prostě nevychází s tím Volibearem a já vím, že oni měli takovej crazy playstyle, ale to byl třeba Hecarim s Shenem, přece jenom to je trochu něco jinýho. Teďka ale my jdeme zase pokračovat, tady nemáme nárok se o něčem pobavit, Major D musí do flashe. Přichází tady teleport od Volibeara a DTG, přes to všechno, co jim nevychází, jdou bojovat o svého třetího draka. Beráš trošku čamkuje oponenty, už se sem blíží deflow, každý budou chtít otevřít fight. Se bere, nakonec to bere Vapore a Inside Games otvírají fight. Sleduje Emperora, ten tam řeže Cybonoxe, ale Cybonox se zvládá uhealovat, ještě heal z Triumfu tam přichází a on se bere další kill. Ale Inside Games nakonec fight uhrají dva za jednoho, ale třetí drak pro DTG. Tohle bylo o něco lepší. To byl flash. Tady byl flash na místě dál. A my jdeme fightit dál. Deflox skáče dopředu. Tady by měl umřít Vapore a Deflox zvládá přes lanternu. Po co tady sbírá, tohle je double kill pro něj. A uvidíme, jestli budou ještě pokračovat. Tohle se hodně cítil, ale ta netrefená chaina. A my jsme řekli, že tohle bude chaos. Ale tohle je výborný chaos od Inside Games. Oni netradujou ty killy, jakože by tradenuli kill, oni tradujou celý situace a všechno jde pro Inside Games. Wow, jako tohle je hodně kvalitní gameplay od IG. Tohle je masakr na Riftu, z čeho se aspoň DTG můžou radovat, že se brali toho třetího draka, takže potenciálně cesta k soule, i přesto, že prohrávají fakt velkou tunu goldů, to je 7500 goldů, co ztrácí DTG, tak pořád, když se jim podaří nějak sníknout to ještě jednoho draka, tak tam bude aspoň ta Mountain Soul, ne, že by to úplně vykoupilo, ale pořád by jim to mohlo pomoct ještě v tom nějakým comebacku. Prej se to čte fakt pokok, ale já když čtu pokok, tak mě říkáte pocok a já jsem pak takový jako zmatený. Jsme se bavili, jsme říkali, že pocok je takový jako prostě přirozenější, příjemnější. No. Takže Prej je napůl z Maďarska, takže I don't know, ale spoustu lidí. No Prej je to pocok, takže no, pocok. Nám v chatu nemusíte psát, že to čteme špatně, protože my jsme si to nastudovali. A jenom taková takový upozornění. Ano, máme confirmed IG. Takže máme pravdu, je to oficiální. Čte se to pocok a naši hejtři v chatu, kteří říkají, ne, je to pokok, tak máme to na papírech, máme licenci. No. Máme licenci, je to tak. Tak jo, DTG dál, ta výhoda je pořád obrovská pro IG, jak říkám, jediný štěstí, že aspoň nejsou na cestě k té soule, a co je taky nepříjemný na základě té divočiny, co tam byla, jako si se dopadlo líp pro IG, nevím, jestli bych to nazval úplně kalkulovaný, protože přišlo mně, že chvílema se to jako mohlo zvrtnout, ale to, co oni aspoň nazbírali, tak jsou ty taky. Soul Stealer pro pocoka 17 taků a do toho Deflok ten má samozřejmě svůj prstýnek Dark Seal, na něm je desítka, vůbec bych se nedělal, kdyby si z toho taky upgradeil tu knížečku na základě toho, jakým tempem nebo jakým směrem se ta hra pro Inside Games ubírá. No a mě to docela i mrzí takhle zpětně pro DTG, protože já jsem byl velký fanoušek Cybonox se toho, jak hraje a celý vlastně předchozí split a Absolute Legends měli fakt parádní gameplay, ono to bylo crazy, bylo to strašně zábavné nasledování, teď my jsme castili ty jejich BO5ky, potom ve Wintru, kdy tam porazili Vikingy Creek, potom nastoupili proti SUBě a to byl úplně jiný tým, než vidíme teďka a prostě Cybonox, který fakt s Evokem hráli pořád proaktivně, pořád jim to vycházelo, tak teďka fakt každou hru, i když mají ty piky tomu trošku přizpůsobený, tak jim vůbec nic nevychází a čím to je? Čím se myslí, že to je, že se jim tolik dařilo v tom Wintru a teď jim ten playstyle jako nejde? Říct, mě na dynamiky v týmu, my jsme se hodně bavili o tom, že Jacob byl třeba i z velké části samozřejmě shotcallerem, na té support pozici a že Zeusákovi to zkrátka do toho týmu úplně nesedlo. A Evoka Cybonox neřádí, tak jak jsme zvyklí a pro mě je to velký nezvyk vidět tady tohle duo, prostě nepanovat na tom Riftu a protože oni pravdu v těch teamfightech dělali neskutečný kousky, to byly kolikrát 2v3, 2v4, co se tihle dva hráči lajznuli a nějak ten teamfight zvládli, nějak ho přejeli, ale teďka se nám situace úplně otáčí, protože je to jak Emperor, tak hlavně Pocok za svou Nidalí, který je úplně všude a kamkoliv, kam Pocok šel, to bych řekl, že je, dejme tomu velice takový dobrý signál nebo takový znamení, podle čeho poznáš dobrýho junglera, že když už se někde objeví, tak něco získá. A přesně tak na mě působí Pocok. To není, on nikde prostě nepálí čas, on nikde prostě nemrhá.
to své úsilí. On kamkoliv přijde, tak tam pálí flashe, bere killy, získá velkou výhodu pro svůj tým a zároveň zvládl i přefarmit Cybonoxe, vede o dva levely a do toho 8-1-2, 400 goalový Shadon, krásná rodněj, fight na midlane. Jdeme fighti, trefená dredgeline, ale hnedka na to odpovídá Major D svojí decente, tohle je mrtvej Zeusák a sedu Inside Games. Emperor je strašně silný. Emperora nemá kdo zabít, Inside Games tady berou první skillů a teď je tady asi od nich jasný call, musíme přestat pouštět draky. Kdo je ale naživu, je pořád Cybonox, jenomže ten nemá pozici, nemá ani svůj flash. Proto, aby tady někdo mohl vzít. To je ten hratelný teamfight. Tady, když se DTG snažili jak chcou, tak ty propasti jsou tam obrovský. To je dokončený item pro Emperora. Pocok ten má dokonce ukončený item navíc a ten Medjay a ta rodka, tak to jsou v podstatě tři itemy. Na midlane taky to navíc. A Mazur, ten má item navíc a je to ještě dostakovaná Muramana. Locker dokončený pro Major D, takže v tuhle chvíli hrát nějakou hrát 5v5 teamfight a doufat, že ho vyhraješ, tak je téměř nemožný pro DTG. No tam musel přijít obrovská chyba od Inside Games, ale na základě těch lepších nákupů a toho, že prostě mají víc statu, tak ten fight bude to lepší. Omon tady něco zkouší, ale po celou kučíhá. Omon tady ještě nechává nabejtit a i přes ten flash, no jako naštve to, ale teď on vede o 4 litry nad ním. To je prostě celý item. 23. On má nastakováno, ještě má rozestavený klobouk. 3,5 itemů ve 23. minutě s junglerem. To je brutální, to je nechutný, co nám tady předváží jungler. Team Inside Games, ten klobouček tam ještě nepřijde, ale control wardy. Proto, aby samozřejmě s tím vytvořil vizi a ideální skill, to má našel Major D, ten by si měl dát pozor, nemá točit řady flash a našel dva hráče. A taky našel svoji smrt. A tentokrát to nebude jeho death sentence, která najde kill pro jeho tým, ale bude to právě rozsudek smrti, který mu tady připíše. Vapore a spolu samozřejmě se Cybonoxem. A DTG teď alespoň jeden pick našli, teď si můžou sotapnout vizi kolem Barona Nashora, ale tam je tak velká propast těch goldů, 9000 pro Inside Games, a když se fakt znovu podíváme na ty itemy, jak jsou dokončený a na kom jsou ty goldy, tak já fakt nevidím způsob, jak DTG můžou vyhrát fight, oni chtějí skočit dopředu, ale oni nemůžou, oni dostanou vymazáno a Emperor tam podrží klidně tři hráče úplně sám. Tam prostě není poškození a ten scaling, ten tam taky úplně není, krom Kaisy 1-5, to já se bojím, že DTG talent hra už utekla. A se obávám taktéž, ještě tady na top lane deflok, ale hele, on to zabíjí 1-2, ale teďka se musí potkat se Cybonoxem. On dokonce naflashuje pro Omona, to vymaže. Pěkně. Přichází tady teleport a hele, Inside Game se moc nebojí další 2v3 s tím, že právě teď zabili Omona. Sleduje Emperora, ten nedostává damage, deflok ještě kajte dozadu, protože ví, že je tady Major D. A ví moc dobře, že tohle to Inside Games určitě vyhrajou, i když ho to možná bude stát život. Zeusák, ten umře, double kill, sebere Mazur, bude z toho chtít udělat triple kill, uvidíme, jestli Emperor s Pocokem budou dost hodní na to, aby mu tenhle kill nechali. No, odpověď je ne, prostě tahle Nidalee se chce nafídit a Emperor to ví. Emperor to ví, že Pocok je nejsilnější hráč svého týmu, že tady tenhle ten kill zajistí. 10 000 bez toho Barona Nashora, který přijde teď. Tohle je konec, jakože cokoliv DTG chtějí udělat, a když to vypadá jako sympatický pokus, tak Inside Games reagujou. A reagujou tak strašně silně, že DTG prostě nemůžou tuhle hru vyhrát. Call na naše rád, ten padne naprosto bez jakýhokoliv vzdoru od Dark Tigers, takže ta goldová prohlubeň se nám rozšíří až na necelých 11 000 goldů. To je prostě brutální nefalšovaný stomp a Inside Games, pokud budou takhle hrát proti těm týmům, kteří nejsou SUBA Sinners, tak řekl bych, že minimálně na tuto trojku to je, protože tohle je krásná hra. A i když jsme DTG mohli vidět sebrat tu jednu výhru, tak najednou, když jsou postavení proti IG, tak jakoby vůbec jim nesáhli ani po lokty. Tohle je prostě Inside Games, kteří kralujou na Riftu. Málem tahle dredgeline našla defloka, to ještě mohlo být nebezpečný, protože Pocok a Mazur byly docela daleko, takže na odkety by si měl dát pozor. A Pocok si dal klobouček, level 16 za chvilku, což není úplně nějaký power spike pro Nidalee. Jako když máš 25 staků a tak klobouk je jako jasný bajč. A co je ten spear? Ty itemy, teď je skoro na full buildu ve 27. minutě, to je insane. Úplně dá IKáčku a podemu, když dá long range spear nebo Omanovi.
Ono je podle mě vypne na Enspear, vůbec bych se nedivil, nebo aspoň 80%. 619 AP, takhle brzo ve hře to nejde skoro ani s Veigarem, ne? Ale dobře, tak s tím asi jo, ale chápeme se. Hele, další veš padá pro Inside Games, ten gold lead je čím dál tím víc větší, 11 000. To už je takovej ten bod, kdy je odchycenej Zeusák a Zeusák si úplně asi nezahraje v téhle z té hře. A Evo kde ještě dopředu a ten dostává úplný výmaz, další trefenárec, ten jsem dokrát do Ragnaroku, ale Majority se proletěl za Olafem Saibono, který sebere alespoň jeden z killů, ale Inside Games si myslím, že je to úplně jedno, protože tady tohle může být finish. Minuta 20 vteřin, dokonce s Baronem Nashorem, ale sleduj Pocoka, co dělá, on si může stoupnout k tomu Nexusu a jenom házet spíry do fontány a myslím si, že by se stejně ta fontána nestíhala healovat. Teleport tady přichází na ubránění toho creepa, no a Inside Games jdou pro finish. Ještě jednou ten gold lead je tak velký, že ten fight nepůjde prohrát, tady Ivok ještě jde dopředu, Pocok sebere 11. kill v téhle z té hře. 17 KDA, chce ještě vylepšit na 18. 1100 kvečkem! Double kill, no, dobrý damage. Whoop. A tohle konec. Inside Games úplně přejíždí tým Dark Tigers ve své třetí hře a řekl bych, že nám opravdu dokazují, že by tady chtěli být tato trojka. Mazur ještě jako celé tři levely napřed. Nexus vybuchuje a IG naprosto ukazují svou dominanci proti Dark Tigers. Tohle byla překrásná hra a já bych řekl, na základě toho, jak IG hráli a hlavně Pocok, tak řekl bych, že ostatním týmům v těch, co samozřejmě budou čekat, nebo kterým dál budou IG čili, tak jim docela vhání strach, protože já jsem se jako docela bál, když jsem se dal Pocoka na reftu, jo, nedu, protože to bylo fakt něco a minimálně buď tím vhání strach, anebo aspoň budou nutit zamenovat nedalí do příští hry, protože tady tenhle champ pro Pocoka v kombinaci s tím Renektonem a tohle fungovalo, takhle my to chceme vidět, to ne, a to nebylo nějak jako šíleně na snowballený Emperor, to byl Pocok, který prostě hrál chytře kolem toho Reneka, vždycky Emperor mu to tam naservíroval a Pocok pozbíral a pak Pocok sebral Nexus. My tady u nás máme takovej pick, který mu se dá dost říkat jako takovej český pick, je to Vladimír, na kterém vždycky hráči strašně dominujou. A já jsem právě k tomu asi právě teď našel protipol a to je český Olaf. 0% win rate a 100% prezence na pick a ban. Já nevím, já jako nechci být nějak skeptický, ale ten čempion fakt nefunguje tady u nás. Jako nefunguje. Historie mluví za vše, jako Esuba, ta už se brala 10 titulů a když už Olaf prohrál 6 her, tak když ho teďka někdo pěkne v dalším draftu, tak ať se jako na to budu dívat, jak chcou, tak to bude takový jako, no, tak jako co, jako kdo nám ukáže, jak se hraje ten Olaf, kdo nám ukáže, proč je... Možná po co, kdo nám ukáže, proč Olaf byl snad téměř 100% presence v kompetitivním hraní na tom předchozím patchi, dostal nějaký menší nerf, ale pořád je to zakresilný pick. Olaf dokáže fakt dělat divy a s tím Gordrinkrem dokáže převálcovat celý tým, ale zatím jakoby týmu v našich Hitpoint Masters se nedaří najít ten recept, takže možná radši dát od Olafa ruce pryč a kouknout se po něčem jiným. Dobře, moje poslední otázka bude, co se sakra stalo s Dark Tigers a se Saibonoxem a Ivokem, který tady fakt přejížděli spoustu svých soupeřů a najednou prostě nenachází vůbec ten jejich drive. Myslíš, že je to tím Jacobem, nebo se tam něco zlomilo, anebo týmy našli na ně odpověď? Tak trochu asi Jacobem, ale já bych řekl, že Ivok a Saibonox nehrajou tak dobře, jako hráli ve Wintersplitu, že úplně nenašli takovou tu slinu, prostě nějaký ten prostor dělat to, co vždycky dělali, jak řádili, třeba i na midlane, Tixon, který aktuálně hraje v týmu Brut, i když v Absolute Legends zase tak moc nezářil, spíš to byl ten nejslabší hráč, jak jsme ho často jmenovali, tak i třeba byl v rámci třeba toho shotcallingu, anebo té spolupráce s týmem toho poskytoval víc, než třeba Omor. Mohl hrát takovou weak side, protože jo, tam nemusela prostě přijít tam tak LeBlanc, ale mohl tam přijít ten Twisted Fate Galio, nebo něco takového, co by víc podporovalo Ivoka ten tým, ale kolem LeBlanc musíš hrát, takže nevím. Myslím, že to DTG ještě zvládnou otočit. Já bych fakt strašně rád viděl ten drive. A takový to, že on to byl vždycky tým, na který se strašně těžko připravovalo. Protože oni dělali úplně všechno. A teď mi přijde, že bohužel fakt nic nestíhají. Je pravda, že ten playstyle Ivoka a Saibonox se zkouší pořád to stejný, jsou to zase prostě ti dva čampové, takový ti nejdovoložení ani do tanku, ani do carry junglerů, spíš to takový bruisery, co hrajou oba hráči, čiže to Hecarim, Olaf na top lane, ten samozřejmě Volibear, velice oblíbený i Kamil měl velice dobrou, a jebo, co si pamatuju. Takže tady tenhle recept zatím s tím úplně DTG nesklízí úspěch, uvidíme, jak se nám předvedou v tom dalším duelu dnešního dne, který pak odehrajou proti Vikingům, což určitě by mohla být hratelná hra, protože dneska jsme viděli Vikingy docela krvácet proti jiné.
tak proč by to DTG nemohli zkusit tentokrát proti ním. Vy nikam neutíkejte, za chvilku s vám přijde Ondra, který vám něco poví tady k téhle, samozřejmě koukneme se Mastercard akci zápasu a pak další duel, který nás bude čekat, bude Brut proti neporažené Subě. This was the most disgusting ultimate. Well, look at him! He's still alive! He's still surviving! To me, this play is all about mechanical execution. Prey turning it back in! The chase! The resonating strike! This is one of my absolute all-time favorite moments.